U 34 hrací kostka, uložení, jak často padne určité číslo. Takže budeme využívat zase funkci random, kterou náhoda, kterou už jsme používali dřív. Takže já už jsem to tady programoval, takže když tak, abyste viděli hnedka, jak to bude tedy vypadat, tak si to rozjedeme. Bude to vypadat tak, že budeme házet kostkou a řekne se nám, že jako budeme tisíckrát házet kostkou a tady se nám napíše, že ten jako výraz, takže jednička až šestka a frekvence, jak často, když jsme tisíckrát tady hodili, jak často padla jednička, jak často padla dvojka, jak často padla trojka, čtyřka, pětka, šestka, takže vidíme, že šestka padla z těch tisíce hodů 169krát, dvojka 154krát, 166krát jednička a tak dále. Takže teďkom si to smažeme i tady s tím importem. Naprogramujeme si to celé znovu. Budeme tam mít dvakrát for loop. Takže jdeme na to. Takže import, to bude to jednodušší. Docela se mi líbí, jak to tady tohleto IDE už vypisuje. To daleko lepší než u Eclipse nebo u NetBeansu. Ono je do značné míry profesionální tohle IDE. Takže vytvoříme objekt té náhody, to už známe, nevím, jak jsem ho pojmenoval na mapě, ale prozatím takto. Potom se podívám na mapu, jestli skutečně je to takto. Takže rand objekt, dobře. Teďka int frekvence, tohleto, new int, sedmička. Takže tady tento array, ten soubor nějakých dat, to už známe z předchozích tutoriálů. Jdeme dále. Teďka vytvoříme první for loop a potom další budeme tvořit další for loop pro tabulku. Takže tady ta naše první for loop bude vypadat takhle. To bude to házení, takže hot. Začínáme na jedničce. Teďka hod bude menší, budeme házet tisíckrát. A vždycky se nám to zvětší o jedno. A teďka tady bude plus plus, ta frekvence, ten array, co jsme tady vytvořili, frekvence. A sem, jestli si pamatujete, jak u toho random, u té náhody, jsme psali tady toto, tak napíšeme vlastně úplně to stejné. 1 plus rand object, next int a 6. To jsme taky už tam měli v té lekci o té náhodě. Takže plus plus frekvence, tohle je to teda to zásadní, tady tohle je vlastně jenom to for loop, to kolikrát hodíme, takže budeme začínat na jedničce a skončí se to opakování při tisícovce a hot tady je plus plus, to znáte, to je ten increment. No ale co tady to plus plus frekvence? To je vždycky, když padne jedno z našich čísel tady, buď jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka, záleží, co padne, tak to přidá jedničku jednomu indexu z našeho array. Jednomu tady z těchto indexů. Podle toho, který padne. Podle toho, které číslo padne. No jo, a teďka teda jako jsme si to jako nějakým způsobem naprogramovali, takže už by to takhle mohlo fungovat. Respektive když to rozjedeme, tak se nám právě nezobrazí tady to výraz frekvence,
a jako v pohodě se to rozjelo, ale my potřebujeme ještě další to for loop, abychom vytvořili tu tabulku. Takže tabulku jsme si vytvářeli v předchozích lekcích, takže výraz frekvence. Vidíme, že tady toto vývojové prostředí je dobrý, že tady to téčko, když jsme to programovali předtím v tom Eclipse, tak se nám to takhle pěkně, myslím, nezvýraznilo a tady už toto takhle pěkně se zvýrazní. Teďka tam hodíte for loop a tady budete mít jako int výraz rovná se jednička, výraz je menší než délka frekvence. A výraz plus plus. Ale to není samozřejmě všechno, ještě jak tady máte tady tohleto, tak musíte si to vytisknout a to už jsme, myslím, taky dělali. Takže nám to vytiskne výraz plus téčko plus frekvence výraz. Teďka už to tedy bude fungovat, protože tady vidíte zase to výraz, tady to patří k tomuto a tady to frekvence patří tady k tomuto. Takže co nám to říká? Říká nám to začni s tím výrazem na jedničce a pokud je výraz menší než ta velikost té frekvence tady, tak výraz zvětšuj. Takže tam dostaneme se do nějakých šesti těch jako možností, protože ta frekvence je tady na té šestce. Takže tady jsme si vytiskli ten výraz, což je ten index. Možná by bylo lepší tady napsat index. Takže jsme si vytiskli ten index a plus tu hodnotu, která je v tom indexu. Takže tady jsme to nazvali tedy frekvence, neboli hodnota indexu. Takže zkusím to ještě jednou celý projít. Takže na importování je random funkce, vytvoření rand objekt, náhoda objekt, tady vytvoření tedy array, takže který nám bude ukládat sedm nějakých jako míst a my tedy tady budeme mít for smyčku, ta začne na jedničce, skončí u tisícovky a vždycky se bude zvětšovat o jedno, takže 1000 hodů. Tady nám to tedy začne házet, to už známe z předchozího, tady ta jednička je tady proto, aby tam nebyla nula. 0 až 5, aby to bylo 1 až 6. Tady takto. Tady tohleto, tedy jak je popsáno na mapě, vezme to, co padne a uloží to tady do jednoho z toho našeho indexu. Přidá to číslo do toho indexu. Takže přidá jedničku, když padne třeba tady šestka, tak přidá to jedničku k šestce tady. Když by padla třeba čtyřka, tak to zase přidá jedničku tady k čtyřce. Podívám se na čas, to je ještě dobré. No a tady akorát jsme si to vytiskli, udělali jsme tabulku. Tady je ten index, výraz a frekvence, jak často nám padl. Museli jsme tady zase udělat for loop, jako tak, jak jsme to dělali dříve. Takže jo,
To je asi všechno a když by nebylo něco jasné, tak do komentářů. Díky moc za shlednutí, nashledanou.